Dobrý večer, dámy a pánové. Já děkuju organizátorům za pozvání. Oni teda původně pozvali moji manželku, ale já se pokusím být důstojnou náhradou. Ona nemohla, je v zahraničí. Tak já vám zkusím povědět, jaká byla naše cesta k umění a co nás na umění inspiruje a zajímá. To, co mi přijde na umění úplně věc, která mě nejvíc fascinuje, je, že umění je podle mě univerzálním jazykem. Že nás na planetě rozděluje spousta věcí a jedním z nich je jazyk. Je jich strašně moc ve světě a vytváří nám problémy se dorozumět. A umění jazyk je vlastně vizuálním jazykem, kterým může umělec vyjádřit svůj názor, a který si mohou všichni lidé na planetě nějakým způsobem interpretovat. A v momentě, kdy se umění stává součástí jejich života a snaží se pochopit, co ten daná věc znamená, jaký má kontext, v čem se jim líbí či nelíbí, tak se vlastně prostřednictvím umění učíme všichni chápat názory a pohledy jiných. A když se umění začíná stávat součástí života více a více lidí, tak podle mého názoru ta společnost je pak daleko tolerantnější k názorům druhých. Snažíme se pak všichni sobě víc porozumět. A taky se snažíme se prostřednictvím umění a pochopení témat, které jsou nám třeba vzdálené, se zbavit určitých strachů, a v momentě, kdy se lidé zbaví určitých strachů, tak jsou vlastně svobodnější. Čili společnost, ve která edukuje svoje lidi k umění, je společnost, která se méně bojí, a podle mého názoru je to společnost, která je i více svobodnější. A takže díky i vám, organizátorům, za podobné projekty. Myslím, že to je dobré, když se lidé mohou potkat. Umění pro nás bylo a asi určitě do konce života bude inspirací a energií. My jsme s mojí ženou zásadně změnili svůj pohled na to, jak cestovat, a dá se říct, že 70%, 80% našich cest, které podnikáme společně či s dětma, tak vždycky mají nějaký cíl vidět nějaké umění, navštěvovat muzea, umělce. A pro nás je to vždycky inspirativní i do těch ostatních poloh našeho života. Já moc rád chodím na výstavy, nejenom proto, abych viděl to umění, ale prostě mi vznikají určité asociace, které ovlivňují to, jak mám postupovat ve svém biznesu, jak mám vyřešit něco v našich domácnostech. Je to prostě věc, kdy člověku se otvírá určitá jeho kreativní část mozku, kterou je třeba možná těžší jinak stimulovat. Takže umění je pro mě jako všestrannou inspirací. Baví mě se nechat ponořit do tohohle světa. Ale je taky pro mě určitou energií. Já jsem přemýšlel, jak to jako vysvětlit, a vlastně jsem na to nepřišel, takže jsem vybral třeba jeden obraz, který máme. Je to obraz od Heinze Macka, dynamické struktury z roku 59. A my doma tu naši sbírku tak jako různě obměňujeme, ale pak je tam pár věcí, které tam jako tak nějak trvale jsou a nikdy se nemění. A tohle je jeden z nich. A je to proto, že prostě ve mně, teda když to budu říkat, že ho bráním já, tak neustále, když ho vidím, tak mi prostě dodává nějakou energii. Určitě, až si najmu nějakého psychoanalytika, tak mi vysvětlí, proč, ale je to pro mě takovým jako i zdrojem jakýsi pozitivní energie, která je vždycky dobrá. Všem dál. Pro mě vždycky bylo zajímavé studovat i historii. A
a to i tu relativně nedávnou. A pro mě vlastně zajímavý, jak je umění i určitou vizuální kronikou. Je to, když se podíváte na různé jako epochy umění, až velmi staré nebo ty současné, tak vlastně při určitým podrobnějším pohledu tam člověk vidí jakousi charakteristiku té doby. Vždycky umělec reaguje na to, jaká ta doba je, nebo často. Já jsem uvedl jenom tak pár takových příkladů, proč mi přijde, že zajímat se o umění není jenom o umění samotném, ale i o pochopení toho, jaká doba byla, či jaká doba je. Mě velmi jako přijde jako zajímavé období Spojených států po druhé světové válce. Takový ten nástup dostupného, dobrého života. Věci se zkvalitňovaly, inovace se posouvaly. Domy, Američané si mohli začít pořizovat levné domy. Skončil strach z války a skončil strach z hospodářské krize. A tenhle ten první nástup konzumní společnosti byl krásně zachycený v pop artu, jak tady je vidět třeba na tom obrazu od Andy Warhola, čili autora i s nějakým československým kořenem. A je opravdu jako zajímavé si podívat s odstupem, jakým způsobem ta generace lidí byla tou někdy nazývanou až jako karikaturou doby fascinována, ovlivňována a inspirována. Nás posledních několik let hrozně zajímá studovat nová média v umění, protože žijeme v době, kdy internet je, chci vypůjčit to slovo z angličtiny, disruptor, nevím, jestli je to nějaký hezký český ekvivalent, je disruptor mnoha lidských činností a zásadním způsobem pro se vsunul do našich životů. Každý to cítíme. Vyrůstají nám nové generace, které už mají s internetem, se sociálníma sítěma, ale i s videem úplně jinou zkušenost, mají od toho jiné očekávání. Já jsem vyrůstal v době, kdy video bylo prostě něco, co bylo velmi vzácné a byl to způsob, jak si pustit film. Ale dneska je to úplně někde jinde. Dneska je video prostě něco, co je komunikační prostředek, je to vlastně jako médium. A všichni pozorujeme, jak pokud chce dneska někdo rychle především dosáhnout nějakého sdělení, tak ho dosáhne nejsnáze tím, když udělá dobré video. A to, čemu se dneska říká videoart nebo nové média, je prostě něco, co podle mého názoru je velmi výrazným novým vizuálním způsobem, který se asi jako napevno zachytí ve světě umění. Myslím si, že jsme tak asi tak ve stejné době, jako když se objevily barvy v tubě v 19. století a umělci mohli malovat v plenéru, tak ne každému to samozřejmě taky úplně šlo. A my už dneska známe jenom ty, kterým to šlo hodně dobře. Ale a my jsme v takovém jako podobném období a nás jako baví studovat, navštěvovat umělce a snažit se pochopit právě tyhle ty nové formy. Tak tady jsem vybral třeba ukázku polské autorky Aněžky Polské. Mimochodem Národní galerie měla tady výstavu Aněžky Polské, tuším, že před 3 lety. Je to poměrně mladá polská autorka, která si s tématem videoartu podle našeho soudu docela jako dobře rozumí. A určitě nás ještě mnohýma věcmi překvapí. Tak a s tímhle tématem, s tímhle slidem se pojí to, že jsem vás chtěl trochu taky zapojit do toho dnešního programu.
Zkuste si tipnout zemi, ze které je autor, který tvořil tyhle obrazy či instalaci jednu. Schválně, jestli budeme mít vítěze. Pokud nevíte zemi, tak aspoň zkuste kontinent. Afrika to není. Austrálie to taky není. Ne, už jich nám jich moc nezbývá, ale zatím to není ten správný. Evropa to taky není. Jižní Amerika to taky není. Je to Asie. Autor se jmenuje Farhad Moshiri, žije v Iránu a je to ročník 63, částečně žije i v Paříži. A já jsem to sem zařadil proto, abych ilustroval to, co v dnešní době taky považuji za poměrně jako zajímavý fenomén v umění, který odráží tu dobu, ve které žijeme. A to je, že když se dneska projdete po jakýmkoliv art fairu po světě a nevidíte zrovna dílo někoho, koho dobře znáte nebo kdo je světově známý, ale je to třeba relativně neznámý autor, tak často budete mít velký problém poznat, ne že ze které země, ale ze kterého kontinentu pochází. Což tenhle ten mikrotest potvrdil. A je to vlastně potvrzení toho, že ta globalizace nás skutečně jako obklopuje, je to velký fenomén. Planeta je mnohem víc propojená, než si vlastně uvědomujeme. A často prostě ta vizuální komunikace, kterou ten umělec používá, je shodná nebo podobná, nezávisle na tom, jestli žije v Praze, v New Yorku, v Teheránu či v Bogotě. Což je podle mě jako taky něco, co byste před 30-50 lety neviděli. A nás tak trochu jako baví pozorovat to, jak to umění je tou vizuální kronikou. Já ten snímek nemám, ale teď nedávno zrovna jeden náš státní předal nějaký obraz a myslím, že to taky byla jako taková jako odraz doby. Bohužel ne moc lichotivý. Tak můžem dál. V té anotaci tady zaznělo, že připravujem projekt, který se jmenuje Kunsthalle, což je další část, jak umění vstouplo do našich životů. My jsme nějakou dobu přemýšleli o tom, co přinést Praze, jejím obyvatelům v oblasti umění a po nějakých úvahách, do čeho se pustit a do čeho ne, jsme se rozhodli založit nevládní a neziskovou organizaci Kunsthalle Praha, která v roce 2021 otevře na Pražském Klárově živé místo pro umění. Praha je kulturní město historicky. Je to relativně i bohaté město, je to město s obrovským potenciálem, je to město, které má mnoho návštěvníků a je to město, ve kterém není zdaleka tolik živých míst pro kulturu a umění, jako v podobných městech kdekoliv na západ od nás. A my jsme se pokusili, nebo se pokoušíme, jeden takový příspěvek do života města přinést. Naše instituce bude vám a dalším přinášet krátkodobé výstavy současného a moderního umění v prostorách bývalé Zengerovy trafostanice, kterou momentálně rekonstruujeme na moderní muzeum umění. Kunsthalle Praha jsme zvolili jako název, protože jednak vypovídá o tom charakteru, co chceme vystavovat. Je to, jak řekněme, zahraničí celkem jasný název. A jednak
je to pro nás i takový, jako takový, takové sdělení o tom, že pokud jsou lidé u nás na něco pyšní v oblasti umění, tak je to velmi často právě období avantgardy, období prvorepublikové, kdy mnoho našich umělců získalo i nějakou mezinárodní prestiž a Praha byla významným kulturním městem. A my jsme tím sdělením prostřednictvím toho názvu chtěli i připomenout to, že to bylo proto, že Praha byla v té době multikulturním městem, kde žili Češi, Němci, Němci, co se považovali za Čechy, a Židé. A z tohohle multikulturního města vznikla právě ta avantgarda. A vznikla i z toho, že se Praha, nebo i umělci z Prahy, velmi aktivně zapojili do mezinárodního dění. Že velmi cestovali, trávili mnoho času v dalších důležitých kulturních městech. A tohle my jako zakladatelé jsme dali i do vínku té instituce, že chceme být místem, které bude propojovat mezinárodní a české umění. Budeme se snažit pomáhat českým umělcům se dostat ven a přinášet sem umění, které vás bude zajímat a inspirovat. Na tom dalším snímku je taková vizualizace toho, jak by to mohlo za 3 roky necelé vypadat. A možná svůj příspěvek zakončím trochu pohledem ještě dál do budoucnosti. Který souvisí vlastně s tím nosním programem, který tady pořadatelé mají, to znamená edukace v umění. Hodně se baví o tom, že je potřeba reformovat školství, že je potřeba školství zásadně změnit. To je pravda, ale měli bychom se opravdu jako zamyslet nad tím, jestli to školství nepřipravujeme na nějakou minulou bitvu. Pro mě byl teď hrozně inspirativní příspěvek pána, který je tady na obrázku, Jack Ma, zakladatel Alibaby. Nemoc často jsem inspirován někým, kdo pochází z Číny, ale v tomhle případě mi to přišlo opravdu zajímavé. Ten člověk založil Alibabu, což je prostě čínský Amazon, je myslím, že nejbohatším Číňanem, je to někdo, koho ten místní režim nemůže úplně ignorovat ani zavřít, takže si relativně může asi říkat, co chce. A letos v Davosu na tom světovém fóru měl takový jako zajímavý příspěvek na téma vzdělávání. A jako člověk, který pochází z technologického průmyslu, řekl, že celosvětově musíme jako změnit přístup k vzdělávání, protože má smysl vzdělávat naše děti i nás samotné pouze ve věcech, ve kterých můžeme být lepší než stroje. Učit něco, co víme, že stroje brzo budou umět mnohem lépe než my a my je nejsme schopni nikdy, myslím počítače a vše umělou inteligenci a veškeré věci, které s tím souvisí. To znamená, dle jeho názoru máme učit děti, to, čemu se v angličtině říká soft skills, to znamená umění, sport a věci, které se nedají spočítat v Excelu. A je to podle mě jako velmi, velmi zajímavá úvaha, protože ta doba, ve které žijem, je se opravdu dynamická a ty změny, které nám přinesou stroje, budou jako převratné. A mně právě přijde trochu smutné, že když poslouchám tu debatu u nás o tom, kam by se mělo školství jako ubírat, tak tam ty soft skills moc nevidím. Žijeme uprostřed Evropy. Evropa určitě bude vždycky kontinentem, kam budou všichni chtít se jezdit dívat za kulturou a bylo by fajn, kdyby jsme tomu věnovali opravdu pozornost a zaměřili podporu státu
především do oblasti vzdělávání našich dětí v těch soft skills. A tak to je asi ode mě všechno. Děkuju za vaši pozornost. Tak vy jste v úvodu říkal, že umění vlastně může i zbavovat strachu nebo něco v tom smyslu, tak mě napadá otázka, zbavil jste se vy osobně díky umění nějakého strachu? To je dobrá otázka. Já si myslím, že mě umění určitě zbavilo strachu se zeptat, že ničemu nerozumím, že se nemusím cítit jako, že jsem blbec, což je myslím právě ten problém, který v tom způsobu, jakým se třeba u nás děti vedou k výtvarnému umění, že to je ten jako možná ten základní problém, že lidé se tady bojí chodit do institucí, protože si u nich v nich připadají jako nepatřičně, nepoužívám ten výraz. A já si myslím, že se to jako lepší určitě výrazně, jako to, co dělá Národní galerie, je určitě skvělý a další instituce, ale určitě je umění právě ta cesta, jak se zbavit z toho strachu, že něco neznám, protože je vlastně otevřené. Moje interpretace nemusí být vaše interpretace, a naše interpretace nemusí být to, co autor myslel. A to je právě to krása umění, že nám vlastně umožňuje se svobodně podívat na věci, které vidíme kolem sebe.